Milí přátelé, jak vypadá taková terapie online? Jak se na ní máte připravit? Sedět u toho, ležet? Terapie, kterou poskytují pomocí energie, je v podstatě práce s energií, jako kdyby meditace. Takže si představte, že budete 45 minut meditovat. Můžete u toho sedět, ale mnoho lidí rádo leží. Sice se říká, že byste ležet neměli, měli byste sedět zpříma, aby vám energie správně proudila páteří, abyste měli chodidla na zemi a když sedíte se vzpřímenou páteří, tak neusnete. Ale já sama medituju v leže, neusínám. I když ze začátku, když pracuji třeba s vyššími energiemi, když si dělám nové kurzy, kde je to ještě jemnější, nejsem schopna to ještě vnímat, takže usnu. Ale mám zkušenosti, že mnoho lidí, kteří leží při mých meditacích, tak jejich vědomí nebo při mé terapii, tak jejich vědomí dává pozor. Protože třeba jsme dělali s dvěma dámami, stalo se to opakovaně, dělali jsme přitahování partnera duše. A na začátku té vedené meditace, při které jsem pracovala s energií, tak je taková fáze uvolnění, představte si schody nebo něco takového. Taková nedůležitá část a obě ty dámy usly, a až chrápali. Ale v momentě, když už jsme byli v tom léčivém chrámu, třeba ten příběh vedl zrovna do chrámu a měli si představit toho partnera, jak k ním přichází, tak obě dvě nezávisle na sebe, ticho a úplně jim pod těmi zavřenými výčky. Oči lítali, představovali si ze všech sil, to znamená někdo v nich, jejich duše asi dávalo pozor. A ta duše, to vyšší já, když nepotřebujete slyšet moje slova nebo nějak to vnímat, tak využije třeba těch 10 minut toho uvolňování prostě na tu nejhlubší možnou relaxaci. A budete vzbuzeni svým vyšším já, když to bude třeba, abyste to mentálně ovládali, abyste si představovali, abyste něco otevřeli a tak dále. Takže já nechávám své klienty, ať už na meditačních večerech nebo při terapii ležet, protože důvěřuji tomu, že se stane to, co je pro vás nejlepší, i kdybyste natvrdo usli. To se mi stalo jenom jednou, že pán opravdu usnul na hodinu a půl a byl u mě v kanceláři, to jsem ještě měla kdysi kancelář, tak pak jsem ho jemně vzbudila. Ale pokud je to setkání online, tak já se jen tiše odpojím, takže předem můžete vědět, že pokud to opravdu usnete a bude s vámi ta energie pracovat, většinou se lidem chce potom spát, tak se připravte na to, že po té meditaci budete natolik uvolnění a natolik plní toho, co se bude vynařovat, že je fakt ideální půl hodinu až hodinu si dát prostor na to, abyste si ještě poleželi a nechali tu energii s vámi pracovat, bude vám moc dobře, takže určitě potom neběžte na žádný squash nebo vářit něco. Naplánujte si, aby po té práci s energií jste mohli ještě odpočívat. Takže já doporučuji, nebo nechávám klienty, ať leží. V tom případě se na tu terapii připravte tak, že na začátku našeho online setkání se třeba můžeme vidět, přes WhatsApp, přes aplikaci Meet, pošlu vám do e-mailu odkaz, na který jednoduše kliknete. Můžeme se vidět, můžeme si popovídat. Nemusíme povídat dlouho. Prostě mi vysvětlíte, co a jak, co vás trápí. Pak si můžete vypnout kameru, lehnout si a dát si telefon nebo počítač tak, abych vás slyšela, kdybych s vámi potřebovala něco probrat.
nebo kdyby vás něco trápilo, nebo jste měli nějaký vhled, který mi chcete říct, tak ať vás slyším. A můžete si prostě po většinu toho online setkání ležet. A ideální je, když si přitom pustíte meditační hudbu. Pokud se setkáme přes aplikaci Meet, přes počítač, tak vám ji můžu pouštět já, takže nemusíte dělat nic. Pokud se setkáme třeba přes WhatsApp, tak si můžete pustit Spotify. Na YouTube jsou reklamy, tak možná taky najdete nějakou hodinovou meditaci nebo meditační hudbu, nějakou jemnou. Ale nevím teďka, jestli YouTube taky může přehrávat velice tiše, zatímco budete mít se mnou hovor. U Spotify tu zkušenost mám, že si klienti z jednoho telefonu pustí jemnou tichou meditační hudbu a do toho máme WhatsApp setkání nebo i přes Messenger to jde. No a takže na úvod se můžeme vidět, 5-10 minut si popovídat, potom budu pracovat s energií, vy můžete odpočívat, budu vyprávět příběh, můžete si to vizualizovat se mnou, zkoušet prožívat, někdy vám dám úkol, abyste si představili něco, třeba pokud máte sen a chcete si ho nabít, nebo nějaké trápení, můžeme to společně posílat do toho záměru. No a na závěr, pokud si objednáte hodinku terapie, tak už se jenom rozloučíme, řekneme si třeba zpětnou vazbu, jak se cítíte a nechám vás odpočívat, protože to bude s vámi ještě půl hodinku, hodinu pracovat. Pokud budeme mít delší dobu, můžeme toho vyřešit víc a můžeme se podívat i do karet, co vám vaše duše radí, co vám vaši průvodci radí, jak ideálně zpracovat nějaké téma třeba, které se otevřelo. Takže máte-li zájem o online terapii, připravte se, že to bude jako kdybyste hodinu odpočívali, připravte si tichý, klidný pelíšek, vypněte si telefon, zrušte všechny schůzky, zamkněte dveře, ať vy se dokážete opravdu uvolnit, protože ta energie pracuje okamžitě na jakoukoliv dálku, v tom není problém. Ale vy si potřebujete vytvořit prostor, kde se opravdu bezpečně na hodinku vypnete a uvolníte. Pokud takový prostor nemáte, tak je potom lepší navštívit nějakého terapeuta, který má kancelář. A vlastně prostor té kanceláře funguje takto, že tam se vypnete, tam ten telefon nevezmete. Ale pokud jste schopni si to prostředí zařídit i doma nebo někde jinde na hodinku, tak to můžeme klidně zvládnout i online. Těším se na vás.